Strana 50, cvičení 5, zadání vypočítejte. No a máme tady na procvičování nějaké příklady. No tak se do nich dejte. Tohle už jsme dávno a dávno se učili. Tak přerušte video. Máte vypočítáno. A dali jste si pozor, tady je jenom jedna tečka, čili násobení. Tady se jednalo o písemné násobení. Takže řešení, první příklad 6452 zbytek 3, ale pozor, tohle bylo násobení. Možná, že to někdo vydělil, že jo? No, nepozornost. A výsledek byl 769 344. Tak ještě je další dvojice. Tady je násobení, jasný? Tak, přerušte video a počítejte. Podíváme se na řešení. Takže první příklad 1410, zbytek 27. A tady to násobení 77172. Tak, a kdo by si to chtěl ještě trošku procvičit? písemné dělení dvojciferným dělitelem nebo dvojciferným číslem, tak tady ještě jeden příklad navíc. Tak a ten teda vypočítejte. No a po přerušení videa vám ukazují řešení, které je 32 326. Takže jsme si procvičili písemné dělení a násobení. No a pokud to trochu nejde, no tak co uděláte? Ano, najdete si video a necháte si to znovu vysvětlit.